Ahoj, já jsem Karin. Oficiální název 1. máje zní svátek práce. V Čechách je slaven od roku 1890 na znamení solidarity s dělníky v americkém Chicagu. Během jejich demonstrace v roce 1886 došlo ke střelbě do demonstrantů. Ovšem Češi ho vnímají nejen touto optikou. V téhle lekci si řekneme, jak Češi slaví svátek 1. máje. Co by měli zamilovaní Češi během 1. máje rozhodně udělat? Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa. Byl 1. máj, byl lásky čas. Tak začíná jedna z nejznámějších českých básní, která se každému Čechovi ihned vybaví, pokud se řekne 1. máj. Báseň předznamenává, jaký další a zřejmě podstatnější význam Češi svátku přisuzují. 1. máj je pro ně svátkem zamilovaných. Zamilovaní by tedy měli trávit tento svátek spolu. To také často dělají. Mají si toho jistě mnoho důležitého, co říct. Věnují se na 1. máje dlouhým procházkám, na kterých hledají rozkvetlé třešňové stromy, pod nimiž jim pak příjemně ubíhá čas, který patří pouze jim. Druhá tvář 1. máje je politická. Na 1. probíhají manifestace, na kterých se připomíná dlouholetý odborářský boj za práva dělníků a lepší příští. V době socialistického režimu musely být tyto manifestace navštěvovány všemi občany, dnes už je naštěstí účast dobrovolná. První máj je vůbec oblíbené datum pro pořádání politických demonstrací všeho druhu. Nejlépe několika demonstrací z opačných konců politického spektra současně na stejném místě. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Co by měli zamilovaní Češi během 1. máje rozhodně udělat? K 1. máji jako svátku zamilovaných se nerozlučně pojí zvyk políbit dívku pod rozkvetlou třešní, aby její láska, krása a mladost neuvadly. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste se něco zajímavého? Slavíte ve vaší zemi také 1. máj? Nechte nám vzkaz na czechclass101.com. Uvidíme se u další lekce.